Již 11 let slouží Příbramanům tato klidová zóna Obora. Pojďme se ohlédnout za její historií. Klidová zóna kolem rybníku Hořejší Obora začala vznikat mezi lety 2008 a 2009, kdy byly po odbahnění upraveny břehy a začala rekonstrukce stezek a revitalizace zeleně. Celkové náklady tehdy dosáhly 17 milionů korun. Stavba klidové zóny Obora začala v roce 2008 odbahněním Hořejší Obory. Na podzim roku 2008 došlo k odbahnění a vyčištění rybníku Hořejší Obora. Opraveny byly i vpustě do rybníka a břehy. Dno a levý břeh byl zpevněn navezením štěrku a také došlo k vybetonování nové hráze pro pozdější umístění dřevěného altánu. Nově byl také vytvořen ostrůvek, který má sloužit pro uhnízdění ptactva. Radnice tehdy také představila pozdější podobu této lokality. My chceme ještě tu zónu dotvořit i tím, že by se více zličtila, aby to přitahovalo lidi například těch Benešových hrámech, které vlastně oddělují tu nátokovou část, tu sedimentační nádrž od vlastní Obory. Chceme vytvořit dřevěný altán, kde by Příbramáci mohli posedět, mohli se právě dívat na tu Oboru. Jak už pan starosta říkal, bude zde ta inline dráha a i do budoucna, pokud budeme dělat a už jsme rozhodnuti a i ty peníze scháníme a máme vlastně schválení v rozpočtu celou tu klidovou zónu, tak jsme nechali připravit i přípojky na vodu, na kanalizaci, na elektrický proud i pro budoucí využití třeba nějakého stánku, který by zde měl buď cukrárnu nebo nějaké jiné občerstvení, tak aby opravdu ty Příbramáci zde, hlavně ty maminky z kočárky, mohli posedět třeba celé odpoledne a mohli si to zde pěkně užívat. Při stavbě se museli tehdy vykácet přerostlé a nemocné stromy. S kácením tehdy pomáhali i dobrovolní hasiči. No tak v té době, tak to bylo ještě za éry bývalého starosty města doktora Řijáka, který s doktorem Šedivým jako místostarostou se na tomto podíleli, že tady byla průjezdná cesta na dopravu a pak se uzavřela a udělala se z toho, začala se dělat pěší zóna. Proto tady byly zrostlé stromy, které už byly normálně i městským zahradníkem určeny jako normálně k pokácení, protože už vevnitř byly vyhnilí. Tak se to tady všecko vyřezávalo a s technickýma službama, takže jsme jim tady pomáhali vyřezávat a připravovat to normálně na přestavbu a rekonstrukci tohoto nábřeží. V roce 2009 začala druhá etapa stavby, která sebou ale přinesla uzavření Dvořákova nábřeží pro tehdy silniční dopravu. Ano, s konečnou platností jsme takto rozhodli, protože začíná druhá etapa realizace klidové zóny Horní Obora. Je to nutnost, museli jsme to udělat a já si myslím, že oplátkou za to, že tady omezíme částečně provoz, bude to krásné prostředí, které se tady začíná budovat podle smlouvy do 83 dnů. Zhruba do konce toho července by firma, která vyhrála výběrové řízení, měla předat celou tuto stavbu. Podle mých informací by to mohlo být možná ještě o týden dříve. Tak musím se přiznat, že před těma 10 lety jsem patřil spíš k té skupině lidí, která se obávala, co to udělá s dopravou, že vlastně se tady uzavře jedna ze silnic, která vlastně propojovala náměstí TGM vlastně tady s nádražím a okolím. Tak jsem si myslel, že zhoustne doprava kolem Dolní Obory na kruhovém objezdu, což se za ty roky nepotvrdilo. Ve své podstatě já si dneska neumím představit, že by se tady tudy jezdilo, protože ta křižovatka vlastně u Uranu by asi byla hodně zasekaná. Možná je to i tím, že lidi se dneska už pomalu naučili jezdit na tom kruháči, tam u té Dolní Obory začínají využívat i ten vnitřní okruh, takže si myslím, že ta situace je dobrá. Otevření klidové zóny Obora pak proběhlo v září roku 2009 a byla to opravdu veliká sláva. Posuďte sami. Dostali jsme pár sice připomínek, že jsme něco drobného mohli udělat lépe, trošku jinak, ale většinou ty lidi to chválí, zeptejte se těch lidí. A víte, já si myslím, že je dobře, je to taková druhá uzavřená pěší zóna. Máme tady Pražskou ulici a Václavské náměstí, teď máme tuto takovou klidovou zónu a chraňme si to své osobní a nepouštěme všude ty automobily. Já vím, jak ze začátku na mě různí lidi útočili, když se s tím začalo a teď podle mého názoru bude klid, přejde to.
a stovky lidí sem budou chodit, jak ty mladí, kteří mají sportovní žití, tak ty starší, kteří si tady v klidu můžou konečně někde sednout, popovídat si. A až se tady rozjede další věc, to znamená lepší občerstvení služby, to všechno se připravuje, ale to nebude dělat město Příbram. Město Příbram pouze bere ty žádosti, které dostáváme od podnikatelů, a podnikatelé tady zbudou a my čekáme na ty nejlepší z nejlepších žádostí a myslím si, že tady to bude ještě krásnější. Na příští rok připravujeme i dětské hřiště, které bychom chtěli udělat tady hned mezi Horní a Dolní Oborou, kde máme rozsáhlé pozemky. Víte, že dokončujeme rekonstrukci autobusového nádraží. Teď pojedeme podat žádosti na Březnickou ulici, rekonstrukce Březnické ulice za 23 milionů korun a náměstí Tomáše Garrigua Masaryka. Já si myslím, že to bude úžasná část a klidová část města Příbramy. Od rekonstrukce uběhlo už 11 let. A jak se někteří občané dívají na její současnou podobu a využití? Myslím si, že dneska v těchto dnech, v současné době, poslední rok, dva, je trochu ve stínu nového rybníku, kam se vlastně přesunuly téměř veškeré společenské aktivity v tomhle městě, v Příbrami. Tady vlastně ve své podstatě už zůstává jenom Korzo Obora, ten zmiňovaný běh, a myslím si, že by se to místo mohlo využívat víc. My jsme tady kdysi, když jsem ještě pracoval na Rádiu Blaník, dělali jednou slavnosti Rádia Blaník, protože jsme nemohli pořádat na náměstí TGM, které v té době probíhalo, kde probíhala rekonstrukce. A myslím si, že to nebyl úplně špatný nápad udělat tady ty slavnosti něco takového. Možná šlo líp vyřešit, kde postavit pódium, jak rozmístit stánky, to asi nebylo úplně ideální v té době, protože se to dělalo poměrně narychlo. Ale myslím si, že takovéhle věci, právě jak ukazuje Korzo Obora, by se tady konat mohly. A myslím si, že je to i tím, že to je dostupnější z centra, je tady poměrně velké parkoviště blízko, takže kdo chce, tak tady může zaparkovat. Tak si myslím, že spolky a případně i městské kulturní centrum by se mělo zamyslet nad vyšším využitím tohoto prostoru a nenechávat to pouze na farmářské trhy, Korzo Obora, zmíněný půlmaraton. Tak já bych řekl, že to byl jako dobrý nápad s touhletou zónou pěší tady na té Oboře. Až v současné době se sem jako hodně chodí sportovat, běhat a jezdit na kolečkových bruslích spousta sportovců. Pořádají se tady jarmarky, pořádají se tady různé sportovní akce, jako jsou třeba běh maratonu pro děti, který tady běhají, který se tady provádějí každoročně. Takže tady to žití jako je dost veliký. Hodně sem chodí rodiče s dětma, si sem hrát a podobně. A myslím si, že to splnilo svůj účel a že je to jako pro město velikánským přínosem. A jak hodnotíte současnou podobu klidové zóny Obory vy? Napište nám to do komentářů. Z Dvořákova nábřeží Martin Poulíček.